OK, takže čus se děj, já vás tady vítám u dalšího videa a v dnešním videu budeme samozřejmě, že jezdit na kole jako vždycky, ale asi jste si všimli, že tohleto tak není moje kolo. Co to teda je? Je to Kveiron Karma MK2, to nejnižší řada a nejdřív se podíváme, co to kolo na sobě má. Ještě předtím, než se podíváme na to, co na sobě to kolo vozí, tak si řekneme, jak jsem se k němu dostal. Je to hrozně lehký, vzal jsem ho bráchovi z garáže. Že je to samozřejmě, že přehazování je Shimano Deore 11 rychlostní, pak převodník máme Santur Zeron, platformy, nevím značku, ale takovýhle oil slick, pěkný. Vidlice, samozřejmě taky Santur Zeron, žádná sláva. Tlumič, Santur Edge, celkem dobrý, krásně tlumí, příjemný. To asi nejlepší na tomhle kole, tak to jsou samozřejmě, že brzdy. A to jsou Shimano SLX. Čtyřpístky jsou fakt jako úžasný, my jdeme zkusit nějak jezdit. Nacházím se tady na sjezdech dneska dopoledne, tak jsem si dal celkem jako práci s tímto tady komplet vyčistit, ale samozřejmě je podzim, padá listí a nemělo to jako úplně moc smysl, protože zase to tady krásně zapadalo, ale aspoň ty sjezdy jsou krásně vidět a jsou přehledný. A čím začneme prvním, tak to bude určitě teda tady naše minilajna, co tady máme. OK, takže já už tady jsem na startu, ještě poslat tu minilajnu. První jízdě můžu říct, že to kolo je zatím celkem dobrý. Je krásně hravý. A i když to je velikost rámu L, tak pořád to je takový menší než moje CTM-ko. Ale je to příjemný hrozně. A teďka si dáme tady lajnu, nevím jak to máme pojmenovaný. Jdeme na velký drop ho vyzkoušet. To jako tady ten boner rock na konci ten pěkně poslal. Tak já se tady blížím teďka takhle po jednom sjezdu nebo takovým spíš skoku, dropu. A neuhodnete takhle jenom, když koukáte, kde jsem, tak asi neuhodnete, kde to je, ale je to tady bráchová hardlina, kterou jsem taky dopoledne čistil. Párkrát už jsem ji skákal, ale na svém kole, takže moc nevím, jak se na tom bude chovat to bráchovo a no, já se do toho jdu pustit. Takže jedem. Bum, vole. OK. Jo. Krásně příjemný. Tak jo, přesunul jsem se tady teďka na freeridy. A tam vzadu tak jsou sjezdy někde. A dáme si, když už máme tady toho bráchovo kolo, tak si dáme samozřejmě, že i bráchu freeride. Thank you.
pro tohle video už úplně všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Doufám, že se vám kolo líbilo. Kolo to je dobrý, hravý. Samozřejmě, kdo byste chtěl, tak ho najdete na joybike.cz. Je to krátký, hravý kolo na dlouhý polety. Vydrží to, drží to, stabilní to je. A já se s váma loučím a u dalšího videa čau.